Teď přejdeme k oficiální části našeho obřadu. Začnu 3 artikly, které jsou součástí manželského svazku a podle mauricijských zákonů byste je měli v manželství dodržovat. Odstavec 212. Manželé se zavazují k vzájemné věrnosti, pomoci a podpoře. Odstavec 213. Manželé jsou společně zodpovědní za morální a materiální záležitosti rodiny. Zabezpečují vzdělání a budoucnost svých dětí. Z toho vyplývá, že všechna rozhodnutí budou dělat společně. Odstavec 215. Jako manželé byste měli žít spolu v místě, které si společně vyberete. Nyní vás poprosím, abyste se stoupli naproti sobě a dívali se do očí. Můžete se chytit za ruce. Budu se vás postupně ptát a začnu ženichem. Pane Davide Neugebauere, berete si zde přítomnou Andreu Řepovou za svoji zákonitou manželku. Budete ji milovat, starat se o ní, ctít ji ve zdraví i nemoci a budete jí věrný tak dlouho, dokud budete naživu. Slečno Andreo Řepová, berete si zde přítomného Davida Neugebauera za svého zákonitého manžela. Budete ho milovat, starat se o něj, ctít ho ve zdraví i nemoci a budete mu věrná tak dlouho, dokud budete naživu. Věřím, že jste oba řekli své ano. Pokud máte něco, co byste si v tuto chvíli chtěli říct ve formě slibu, máte teďko na to prostor.